Clash Royale. Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska si zahrajeme challenge o 162 000, neboli Triple Elixir challenge, která teďka probíhá. Jsem to zvědavý, jak mi to půjde, bude to určitě úžasný, já jsem už hrál ty předchozí dva levely, jedno je jenom na crownky, to druhý je Double Elixir, což vy jistě už víte, a podařilo se mi to vyhrát s deckem, který vám teďka ukážu, tady s tou lávou. Vím, že to je docela zvláštní deck, protože tady mám Dark Prince, který se většinou s lávou nehraje, ale hodně mi to fungovalo a byl jsem tady s tím deckem docela spokojený. A řekl jsem si, že na Triple Elixir bych se mohl trochu vylepšit, což jsem taky udělal, a tady máme vylepšenou verzi. Mám tady peku s lávou, což je hodně zvláštní a uvidíme, jestli bude fungovat, já nemám tušení, protože jsem čekal s openingem na vás tady, protože mám tu čestku z Double Elixiru. Potom tady máme Dark Prince, toho jsem nechal, když to s ním tak hezky šlo, Horda, Infernodrak a hlavně Mirror. Tato karta nám doufám pomůže, protože Mirror Fireball zabije úplně všechno a bude. Úplně všechno. Doufám, že to bude fungovat a musíme si teda na to. Každopádně doufám, že bude fungovat i kamera, protože minule se mi to nějak sekalo, tak za to bude v pohodě, když tak to budu se přehodit z té přední, se kterou natáčím teď, na tu zadní a ta by snad už lagovat nic neměla. Takže snad dneska bude všechno v pořádku a vrhneme se teda na tu hru. Nejdřív si teda vezmeme tu odměnu 10 000. Super. Otevřem si čestku, i když není zase tak velká. Je hodně malá, ale dostaneme aspoň nějaký gold zdarma. OK. A otevře se nám tady teda ta Triple Elixir. Takže 162 000 hlavní výhra, dáme panové. 162 000. Asi půl roku nedal Supercell žádnou challenge o takhle velkou výhru. Takže já jsem na tom zvědavý a moc se na to těším a doufám, že to vyhraju. Budu to určitě zkoušet klidně i mimo kameru, pokud to teďka pokazím a pravděpodobně to ani teďka na kameru nedohraju, takže určitě mimo kameru se budu snažit, abych to dohrál, protože tohle to prostě potřebuji vyhrát. Je to jenom na 12 vinů a je to 162 000. Když to sečteme, tak to je dokonce nějakých 250 tisíc, když sečtete všechny ty výhry, takže je to fakt hodně goldu, který by se mi hodil do tohohle mýho druhého decku, který si chci vylevlit. Každopádně dost okecávání, teďka jsem si přepnul špatný deck, musíme si vzít ten správný. A jdem se zavrhnout na to, uvidíme, jak to bude fungovat a snad to vyjde. Dáme si zvuky trošku víc na hlas, ať něco slyšíme. A jo. Asi prostě začnu pekou. Uvidíme, co je náš oponent. Hadku, dobře. Můžeme čak fireballnout. Ale dáme sem asi fireball i na toho knighta. Zároveň, dobrý. Boom. Tady dáme hordu. A dáme sem možná i druhou hordu. Uvidíme, co s ním udělá. On má raketu. Ale vidíte ty minion, kolik jich tam je, sakra. A teď budu radši defovat tu druhou stranu. Ale musel použít svůj vlastní fireball na defense. A tady ten mod je strašná šílenost a pravděpodobně to nebudu stíhat ani komentovat. Takže se na mě ještě tak nezlobte, snad ten fireball stihnu na tu mušketu. Stihl jsem to super. Co se tady sakra děje? Vůbec to nestíhám. Zapovat toho Infernodraka se asi nevyplatí. Dáme sem druhou hordu. Dáme sem Infernodraka. A on má hnusný poison. Dáme sem lávu, dobře. Tohle je fakt šílený. Fireball na všechno. I zap trošku pozdě, hodně pozdě. A on už prosekl znova toho Infernodraka. Tenhle ten mod je fakt šílenost, dáme panové, a já tady prohrávám na té druhé straně, ne. Zbytečně jsem mu tady nechal dát velký damage, a co budeme dělat, Dáme sem Infernodraka doleva. Vydáme fireball na mušketu a Infernodraka. A musíme defovat hlavně tady tu stranu pravou. Jejda. Koukám, že on hraje dobrý spam. A vychází mu to. Proti tomu jsem snad ještě nešel. Dám sem peku. Zapnem tady ty spear gobliny. Dáme sem Infernodraka klidně. A ten spam je opravdu šílený v tom Double Elixiru.
Miro, dám tady fireball na tohle. Ale možná bychom ten spam mohli taky zkusit, co? Protože vidíte, že mu to opravdu hodně funguje. Oh. Dobře, tady ten deck vypadá to, že moc nefunguje. Což je škoda, doufal jsem, že Mirror bude fungovat dobře. Ale možná je to jenom tím, že máme dobrýho soupeře. Ale je jasný, že už vyhrál, protože já se tady přes tu jeho obranu nedostanu. A on se přes tu moji samozřejmě dostane, protože má raketu. A tohle bude asi GG, první hra. Byla velká šílenost, což se dalo od Triple Elixiru čekat. O, ale teďka tady máme dva prince u věže. Ale bohužel to nestihli. Už no, good game, well played. Oh, je to těžší, než jsem čekal, dáme pánové, je to těžší, než jsem čekal, myslel jsem, že to bude o trochu lehčí. Ale uvidíme, co bude, co hrál. Podíváme se na to přesně a také, jak byl vysoko. Tak se ukaž. No, vypadá to na dobrýho hráče, takže vypadá to, že ví, co dělá. 140 000 donate. No. Nevidím důvod, proč si to neskopírovat, takže mám to zkusit, zkusíme tady s tím deckem, proč asi ne. Takže kam se to dáme? Do jedničky, tu mám prázdnou. Aspoň doufám. Teď už jo, každopádně. Tak jo, zkusíme to s jeho deckem. Takový hajzlík, co to skopíruje, ale to je jedno. Uložíme sem Goblin Hatku klidně. Proč tím nezačít. Dáme sem. Já mám Barbarian Hatku na levelu 3. Ale ne. Menší fail, dáme pánové, ale on jí stejně raketne, takže proč ne asi. Takže to bude asi raketová bitva zjevně. Mušketa proti Ghostovi, který ho ale nevidí. Máme se Fireball proti Flying Machine, Poison proti Petsy. A uvidíme, jestli se nám to podaří i tak vyhrát, i když máme podlevlenou hatku. Třeba jo. Pojď. Dobrý, uvidíme, jestli má zap. Vypadá to, že ne. A nejpadá to zase tak špatně. Klidně podle mě můžeme použít Fireball na tu hatku. Poison na všechno možný, na Flying Machine hlavně jsem to chtěl použít. I když jsem to docela misnul, nevadí. Dáme sem Barbarian hatku, znova. Dozadu. O, co mi teďka budeme dělat? Musíme si raketnout tohle. Já fakt nevím teďka, dámy a pánové. Já fakt teďka nevím, ta Flying Machine je pěkný hnus. Ale ten jeho deck samozřejmě, ale ten jeho deck funguje. Hodně dobře. Teďka Fireball nemám aby pece. Trošku sice pozdě. Ale nevadí to za stolik. Potřebujeme další Goblin Hatku a sakra rychle. Mušketýrka. Teď máme Knighta proti Executionerovi. A je to hodně vyrovnaný, koukám. Poiznem mu tady hatku. Fireballem asi tu Flying Machine, protože to je pěkný neřád. Dáme sem Inferno Draka. Hatka proti Royal Ghostovi. On ji raketnu? Jo, on ji raketnu. Oh, Knight proti Royal Ghostovi. Ale Executioner nás teďka tady drtí. My naštěstí máme raketu na jeho taverku, takže podle mě tady to bude asi bitva v overtimeu. On už něco má, aby to dodělal. Mrzí mě ale ta hatka podlevlená teda. Ale koukejte se na tu naší pravou stranu, my máme ta klou, to je špatný. To je hodně špatný, musím rychle nějak dorovnat. Jak ale? Ne. Real Ghost tam nějak dostal. Jak? A já jsem zase pokazil, dámy a pánové, já jsem zase pokazil úplně zbytečně. Hodně zbytečně. Nechal jsem projít Royal Ghosta a on teďka má tu raketu, že jo, takže to dodělá. Good game, well played, no. Aj. Dobře. Vylevlíme si Barbarian Hat a teďka to vyjde. Teďka to vyjde. A jestli ne, tak si zahrajeme válku a vykašlu se na to. Ha, dobře. Tak jo. Je snad jediná karta, kterou nemám vylevlenou. A zrovna si ji rozhodnu hrát v challenge samozřejmě.
Dobře, tak jo, vylevelili jsme to. A možná bychom mohli dát něco... No. Nebudeme radši nic měnit, necháme to být a uvidíme. Teď se budu sakra soustředit, abych to neprohrál třikrát za sebou. To je alfa klama. Začneme mušketou. A... Týpek se rozhodl tady dát elixír. Zjevně jo. Raketnemu tady executionera. Dáme sem Knighta proti Darkwincovi. Dobrý Darkwinc na šestí předběh Tupeku. Dáme sem Poison proti všemu. Ou, tornádo bude docela silný. Ale nepovedlo se mu ho použít asi tak, jak chtěl. A dáme sem teďka Goblin hatku, Barbarian hatku opět znova. Raketa by asi nedošáhla na toho executionera. Poison ale jo. Dáme sem druhou goblin hatku. Co já vím. Inferno drak si půjde pro všechny ty věci. Všechny ty trupy. Hok nám zničil obě goblin hatky. Ale my vedeme na té pravé straně. Docela dost. A myslím si, že můžeme začít spamovat tu druhou stranu, protože máme raketu. Fireball nám klidně executionera, můžeme si to dovolit. Proč asi ne? A tenhle ten deck je fakt dobrý. Líbí se mi. Ale musíte si dávat sakra pozor. Proti PC je hodně účinný a divím se, že jsem ještě neviděl nikoho hrát golema. Dobře, dáme sem druhatku. Což nevím, jestli byl zrovna chytrý. Fireball nem executionera. Hezlíku. Tak, na. Sakra, já tam potřebuji někam dát tu hatku. Dobrý, pušli jsme mu nějak tu levou stranu. Když ani nevím jak. A dáme sem barbarian hatku rychle hogu, pojď sem. Škoda, nevadí, aspoň ty barbaři ho nějak utlučou, ale koukněte se na ten push. Koukněte se na ten push na té pravé straně. Vypadá hodně dobře. A má sice fireball, ale tomu moc nepomáhá. Dáme sem Knighta do středu. Fireball si připravíme na cokoliv, plně ho prediktnem. Dobrý. A tohle vypadá na naší první hru. Na naší první výhru, pardon. A my to vyhrajeme, super. Yes, tady ten deck byl hodně úžasný, hodně dobrý. A myslím si, že máme šanci tohle tady s tím vyhrát. Pokud se budu soustředit. A nebudu dělat kraviny. Jo, 3-0 pro nás, super. První výhra, jdeme klidně dál, do další. A snad to teďka vyjde stejně jako minule. Tak jo, začneme Barbarian hatkou, zjevně. Třeba tady vzadu. Ou, dáme sem Knighta. Něco nám uberou ty goblini, ale není to moc. Připravíme si, no dáme Inferno draka na druhou stranu, schválně jen tak. Protože my to mezi tím obtočíme. Elixír kolektor v triple elixíru. Wow. Tenhle stej týpek je hodně úžasný. Máme si Inferno draka. Fireball mu hodně pomůže. Ale ne za stolik. A koukněte se na toho Inferno draka vlevo a... on položil elixír kolektor, když mu tam jde takhle velký push. Tenhle se týpek asi postrádá rozumu. Tohle to vypadá na opravdu jednoduchou výhru, protože... Co to dělá? Proč pokládá ten elixír kolektor, když mu to nemůže nikdy vyjít? Tomhle týpkovi fakt nerozumím. A dobře, prostě ho uspamujem. Tohle bude fakt jednoduchá výhra. Další kolektor, dobře, tak jo. OK. Ten jeho barrel budu prostě ignorovat. Dáme sem poison. Inferno drak mu vypadá, že mu projde na tu taverku. Možná. Tak ne, škoda. A u nás tady barrel je pomalu. Je hajzlík. Možná jsem ho trošku podcenil. Takže teďka to budeme brát víc vážně. Dáme sem fireball. Poison. Necháme ho pušnout tu levou stranu.
Ale tu pravou si už sakra musím hlídat. Dobře. Tak jo. Možná jsem to fakt pokazil. Musím dát fairball proti barelu. Dáme sem Knighta a on nás pomalu dorovnává. Což nechápu, jak se takovýhlemu člověku něco takového daří. Ale ze mě je to možný. Dáme sem mušketu proti elixir kolektoru. Super, dáme sem fireball. Ale chtěl by to možná lock. Nějak dát do tohohle deku proti tomu barelu právě. Ale i tak myslím si, že to vyhrajem s přehledem. I kdyby nám dal tu pravou stranu, tak tohle z toho už vypadá prostě na jasnou výhru. Klidně mu tady fireball, no ten ty gobliny. A tohle bude asi 3-0. Jop, Infernodrax spal hlavní taverku a bylo to 3-0. Úžasný vítězství, super. Takhle challenge se mi začíná pomalu líbit. Našli jsme ten správný deck pro tohle hru a pro tenhle mod. A jdeme do další bitvy. Good luck. Palečky. A on hnedka z začátku nám daroval dva elixíry tím, že zapnul taverku. Díky. Fireballem mu tady megáče. Proč asi ne? Snad ten poison zabije všechno možný. A tady máme toho golema, o kterém jsem mluvil, že jsem ho nikoho neviděl hrát. Tak konečně je tu. A uvidíme, co s tím týpek udělá. Možná ho přetáhneme na hlavní. Toho golema. Bylo super, že se to podařilo. Ale asi ne. Že ta goblin hatka je prostě pro něj moc silná. Dáme takhle sem znova Infernodraka. Já teďka nevím, jestli zpomalovat na obě strany, nebo jenom na jednu. Čili ten deck vůbec hrát neumím. Dáme sem Fireball. Poison. Oh, a tadyhle nevypadá zase tolik dobře. Ten Prince nám asi projde, uvidíme. Musíme se nějak dostat přes jeho obranu a asi začít raketovat všechno, co tam dá k té taverce. Takže polož tam něco cokoliv. Lumberjack nebude v dosahu. A já play tam zase elixírem. Fireballem tady Wizarda. Dobrý, nepřežil to. A tohle to vypadá na velice zajímavou bitvu, protože ten jeho deck je dost silný. Má i zap. A ten náš taky. Docela úspěšně proti němu defujem. A my fakt musíme začít cyklit tu raketu. Pokud chceme vyhrát. Tam se mi poison. Prostě ho spellama zabijeme. To je podle mě jediná možnost. Tak jo, dáme sem další barbarian headku. Už nevím, jestli má fireball nebo ne. Každopádně máme ho my. Ale rozhodně ho použijem. Já jsem poison proti Wizardovi. Dáme se Knighta. Ten Rage je ale fakt brutální. Barbaři to zachránili na poslední chvíli. A máme ready další raketu. Nebo fireball. Poison, pojď. Dobrý. Golem pomalu umřel. Dáme sem klidně dalšího Infernodraka. Fireball. Musíme ho nějak zabít, uspomovat. Máme tady raketu a myslím si, že tohle jsme vyhráli, dámy a pánové, protože máme tři spely. Máme sem klidně raketu, poison. Už začínám ten fireball. Jediný spel a vyhráli jsme. Pojď, kde pak si fireballe? Ubírá 218. Asi ne, co? Nevadí, máme raketu. Prosajklili jsme to, vyhráli jsme. Good game, well played. Další hra, vyhráli jsme a jo, tady ten deck je fakt úžasný. Takže musím poděkovat tomu týpkovi, který ho vytvořil. Jmenuje se, fakt netuším. Dobře, dáme poslední závěrečnou hru, protože mě to sakra baví. Tenhle ten deck je úžasný, zatím se mi s ním hodně daří, takže snad to tak půjde i nadále a prostě
musíme spamovat a spamovat hadky. A pokud se to nepodaří, tak prostě házíme rakety. Výpek má jenom trojkovýho executionera. Takže to vypadá, že buď hraju sám proti sobě, nebo jsme narazili na velice slabýho týpka. Tak dáme sem hadku na druhou stranu. Dáme sem úplně raketu na toho prince. Nevidím důvod, proč ne. Dobrý. Dáme sem Inferno draka. Proti jeho golemovi. Najta proti executionerovi. Dobrý. To vyšlo docela pěkně. Dáme sem další hadku. Oh, a on prosekl k dalšímu golemovi. Já bych potřeboval dalšího Inferno draka. Že tenhle ten mi za chvíli chcípne. A ta pravá strana bude už skoro v čoudu. Muškera to asi dodělá. A vypadá to na další vítězství, dámy pánové. Raketu bych asi nestihl, ani ten fireball. Teďka ho každopádně stihnu. Bum. Dáme sem hadku. Dáme sem Inferno draka. On nás raketuje, hajzlík. Protože ví, že nad nás jinak nemá. A já asi za chvíli začnu praktikovat úplně to stejný. No, useknul se to teďka prince, což bude pro něj dost blbý, protože já mu ho raketnu. A dáme sem fireball proti všemu. Knighta. Oh, ten Dark Prince nám teďka asi projde, takže jsem udělal chybu. A ještě jedna raketa a dodělá nás tady. Každopádně jsme blíž. Oh, co to dělám? Co to dělám? A ty hadky bych asi neměl spamovat pořád na to stejné místo. Já mám spoustu chyb, dáme pánové, a to je důvod, proč tady to prohráváme. No, stále vyhráváme, ale teďka to dorovnám. Je čas jít do útoku. Třeba se nám to podaří nějak rychle dorovnat. Máme sem poison. A vypadá to, že opravdu dorovnáme. A dáme sem teda hadku na druhou stranu. Začneme bránit tady na té pravé straně. Dáme sem hadky takhle divně. Ale to je kvůli tomu, aby to nemohl raketovat i s tou věží zároveň. A vypadá to, že my to vyhrajeme, protože za 17 sekund nemyslím si, že si něco udělat. Má sice Double Prince golem, což je normálně fakt hnusný kombo, ale přes naše hadky se to nedostane. Takže tohle bude good game, well played a poslední hra. A vyhráli jsme ji. Úžasný, takže tady ten deck vřele doporučuji. Sestavil sice nějaký čínský týpek, ne já, ale funguje. A uvidíme, jak daleko se s ním dostanu mimo kameru. Mám sice dvě prohry kvůli tomu, že jsem tady blbnul na začátku tady s tím deckem, tady s ním vpravo. Ale tady s tím deckem jednice se mi fakt dařilo, takže určitě zkuste taky. Napište mi do komentářů, jak se vám challenge dařilo, nebo daří. A uvidíme se zase u dalšího videa. Tak zatím, čus.